Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z hry Fallout New Vegas. Nacházíme se přesně tam, kde jsme minule skončili, a to je tady v té skrýši té bratrství Oceli. Vlastně my jsme tady úplně zloději teda. Jestli si to pamatujete z minulého dílu, a to nahrávám asi 2 hodiny potom, protože jsem neměl místo na disku, takže jsem musel ještě mezi tím renderovat. Každopádně čekání v temnotě. Jo. Furt budeme zatím plnit úkoly. Tak, furt budeme zatím plnit úkoly pro. Jo, tady jsme přišli. Nepřišli. Proto bratrstvo Oceli, každopádně, že jo, jsme s Cezarem, takže pokud by to mělo nějak narušit náš vztah, tak to nechám. Ale my máme potom tady tohle celý zničit, ale já ještě předtím je chci úplně totálně okrást a všechno, takže. Takže tak, což se mě tím daří, tady tohle patru už jsem si vykradl a dole spí ti lidi, což se mě nelíbí. Každopádně tady je to. Jo? Jo, tak to potřebujeme. I'm Linda Schuller. If you this? Not my clinical opinion, but jo. No, tak nepotřebuju, no, i když mohl bych si koupit ty Steambucky. Super Steampack. Klidně všech 15. S tím, že já jí ale taky něco prodám samozřejmě. Hmotnost, zbytečně těžký. No, jako nebylo to moc těžký, že jo, ale i tak. No. A co ji prodám? Prodám ji třeba ty vody. Vyčistěná voda, všech 22 vyčistěných vod. Fortunýma musím ale platit strašně moc. Whisky dám. Vepřové s fazolemi. To taky klidně. Taky. Ticho šlápek, ten jsem nikdy nepoužil, asi a nikdy nebudu. Super tým paky ne. Plody jo. Morfium ne. Moderní lékař. No, ten si taky nechám. Závislosti. No, tak ten bych klidně mohl prodat, ale tak nechám si ho. Léčivý prach. No, ten prodám, to bych si musel vytvářet já sám ty věci, já to nedělám. Lékař ten bračný. To nenech, to si nechám. Lilek prodám, lefantoma nechám, křupavé ovoce prodám, kočičí oko vidění za omezeného světla, to si nechám, to je dobrý. Instaka ještě si můžu, steampacky zatím nechám. Benzínová nádrž motocyklu prodám, jedovaté žláza taky, no ne, kulky nevím, kulky nechci prodat, jo, když mi na to nic ani nedají. Jo, lítky do loterie prodám klidně. Tady je to všechno zadarmo. Kapač. No, tohle taky prodám. Taky prodám. A to je asi všechno, co bych mohl v tuhle chvíli prodat. Ještě nějak ty zbraně bych mohl prodat. A mi zbytečně moc a stejně nic nepoužívám. Věci, ne, zbraně bych chtěl. No, tak. No, útočná puška. Celkem dobrá útočná puška. No, 7, ne, tak to prodám. Velký renář. To už když prodám, tak já bych potřeboval teďka něco za 900 prodat cca. Nebo klidně za míň, jo, ale ať vlastně to, jo. Třeba uplovaná brokovnice. A už mě dává 785 zátek, tak. Super. Pomoc, různé. Starší, no, dobrý. Já myslím, že... Ne. Já mám taky redway dobrý. A nejsem u té správné, ještě to někde dál. Tady je taky Redway. Tak válí. Ale já vám ho tady nechám, dobře. Toho mám dostatek, to nemusím krást. Tady ty věže, tyjo, to bude těžký ten boj, jestli to tady potom budu fakt chtít takhle bojovat. Jo, tady asi střílna bych řekl, ne? Tohle bude střílna. Tak to ne, tady jsme špatně. Já bych se potřeboval dostat ním. Jo, tady koukejte, no jasný. Jo, jasný, tady by mě, haha, tady mě vydává zbraně, aha, dobrý. Tak úplně, že by tam ještě něco měla, tak to ne, no. Každopádně já se musím kouknout, kudy mám jít. Jo.
Takže se potřebuji tam vrátit po té hlavní cestě někam doprava, potom znova doprava. A až tam budu, tak... Tak, spůjdu do bunkru úrovně 2. Předpokládám, nebo tak něco tam bylo napsané. A to je přímo tady. Jo. To je přímo tady, tak tam jdem. Nebudeme to zdržovat. Každopádně zase se koukám trošičku později na čas, ale OK, cca vím kolik je. Takže můžeme pokračovat. A třeba tady. Já myslím, že celkem jedno. To bude taková nějaká ta chodba, co se bude furt spojovat. Předpokládám, ale asi ne, no. To seš ty, no jasný. A co je vedle teda tím pádem? Nejde to po mně, že ne? No a tam zatím nepůjdu. Tam je to červený, tam se mi to nelíbí. When you first showed up on our doorstep, I'll admit at first I didn't know what to think. Giving the matter some thought. Pardon, já se omlouvám za to kašlání. However, I will not force you to help us. Should you refuse, you will be allowed to leave here. What do you say? Pomůžu. Then allow me to explain our situation. This bunker is currently locked down, allowing no entry or exit, with you being one of the few. In exceptional cases, teams are sent out to investigate sites or retrieve material. Three such teams have gone missing recently. In order to... Hned začnu s pátráním, OK. Takže přidána značka na mapě. Najděte ztracenou hlídku bratrstva. Jasný, všechny tři hlídky musím najít. Každopádně, já nevím, asi to nejde, ale mi se zdálo, že ve trojici právě, když jste našli takovéhle mapy, tak se vám ty body automaticky zaznamenaly, jakože jste potom věděli fakt, kde to je na té mapě. Ale tady to teda nešlo. So, you're the outsider that's been given leave to wander around. Name's Harden. I'm the head paladin of this chapter. I don't know what the Elder talked to you about, but I can tell you this chapter isn't... Are you willing? As you may have already heard, this entire base is under a state of lockdown. No one goes out except most of the chapter has been sealed in here. Morale has plummeted as time has gone by. And all because of the Elder's explicit order that no one be allowed in. I don't know. I've gone through our records dozens of times looking for a precedent regarding the dismissal of an Elder and the people who are most likely to know how it could be done are also some of McNamara's strongest support, which is why we're having this conversation. An outsider such as yourself would arouse less suspicion, ask. The fact that the Elder has some tasks for you means his faithful won't suspect you. And you have a line open. In short, you're in a perfect position to help me. If I become Elder, the lockdown will be lifted, and we'll once again be able to send patrol. And when that happens, it will be good to have the Brotherhood. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Každopádně vás musím přece zničit. Já teďka můžu jít, tak já se tam půjdu kouknout aspoň. Písař bratrstva. Písař bratrstva. Terminál. Já zdržuju zase, tyjo. Ale co když je to něco hodně dobrýho? No, oni jsou tady všude furt nějaký lidi. Koule. Our instruments show some impressive power fluctuations coming from across the river. Rotační kulomet. Každopádně teda, já za teďka ještě zkontroluji ty úkoly, která. Takže, buď to. Jasně, zničte bunkr bratrstva Ocely. Legie má špej všude, no jasný. Čekání k temnotě. Projdete historické záznamy bratrstva a zjistíte informace o odvolaných starších. Promluvte s Hardinovým jménem, najděte ztracenou hlídku, jasně. Pomozte hlavnímu paladinu i Hardinovým způsobem, jak se sadit starším, no. Já bych pro ně našel ty hlídky a potom až se sem třeba vrátíme, právě hnedka jako zpátky, jako s těma hlídkama, možná teoreticky, tak bych teprve potom začal řešit, jestli tady se sadíme ho nebo ne. Páč jako jestli, já bych je klidně nechal žít, kdybych věděl, že... Ne, že bych teďka věděl, kam jdu. Že bych věděl, že... Z toho budu mít potom nějaký zisk, ale to v tuhle chvíli vůbec nevím. Prázdný skříně, takže to nic. Každopádně já teďka asi nejsem úplně jistý, jestli jdu dobře. Já tady tak spíš bloudím. Takže já se zase kouknu spíš kudy. Ne, tak do druhého patra a já potřebuju jasně odejít, takže musím zpátky. A tady je něco taky, to budou ty knihovny evidentně, podle mě.
Takže tam se zastavíme, když tak teda až se budeme vracet. To je myslím, že dobrý plán. Takže teď se vydáme teda směrem ven. Já až zjistím, jak je to teda daleko venku, tak buď bych to zrychlil, nebo jsme tam došli. Ale zatím teda vyjdeme ven, hlavně na povrch, kde bude, nevím ani co, kolik je hodin. A zatím furt taky nevím. Ale brzy zjistíme. Ale jsem rád, že mě tady nenechávají ty zbraně, no. Lepší jak u Cezara, kde mě vždycky netka vezmou zbraně a přitom tam pro ně dělám takovýhle velký práce. Mě už začíná celkem štvát. Tak jo. Skryté údolí. Jo, a tady furt má, kolik je hodin? No ne, 12.25, jo, tak ono bude světlo normálně, ale díky tomu, že... Jo. Co je hodně daleko. No hlavně ta jedna je hodně daleko. No. Tak prvně se vydáme na tu nejbližší, že jo? Tady tuhle. To je kousek. To je tady tím směrem? Jo. Pardon. No. A teď fakt uvažuji nad tím, že to zrychlím, protože vás tady nechci zdržovat a i tímhle, jak teďka půjdu, no. Takže asi to udělám následovně, že to teďka zrychlím. A až budeme na místě, tak to zase zpomalím a uvidíme, co se děje. OK, takže už se nacházíme na místě, jak vidíte, tak jsem tady bojoval s těma kentaurama, nebo... No, ono se to jmenuje kentaur, že jo, ale... My si asi kentaura představujeme úplně jinak. No, každopádně, prej kentaur, tak kentaur. On by měl být možná ještě někde na druhé straně jeden, každopádně tady je ta jednotka. A musím uznat, že nedopadla úplně dobře, a já bych měl rychle zmizet, páč. Energozbroj? Najednou bych unesl v tuhle chvíli. Tisíc. A už jsem moc těžký. A ještě jsem těžší, každopádně bych ho mohl opravit. A o 3 kila to už někde tady zahodíme něco, to je v pohodě. Ale co zahodíme, to netuším. No, třeba. Aha, tak to nemůžu odstranit, jo. To naštve. Taky nic, ještě mi to nebralo. Tady vyhazuju jak blbej. Tak asi nějakou tu zub... Ne, počkejte, jasný, laserový pušky opravíme. No, pohoda. No. Já vezmu ty kulky, ono se z toho dá určitě vytvářet něco. A já musím zdrhat. Já si hlavně musím dát teďka Red X, protože... Red X patch. Jsem v radiaci furt. A už jsem celkem hodně silně uzářený. Furt jsem tak moc, no fakt. Od září. Aha, tohle, co je tohle? Aha, tak to vůbec nevím.
Teď si to snižuje teprve. Red Bay, ne Red X. A tak to je achievement, to je taky dobrý. Každopádně máme první tu jednotku. Získali jsme z ní vlastně nějakou tutu. Formulace cílu. Srnutí paladin, Hoggis, vy dva zamíříte na sever, k konečníké stanice budete hledat komponenty uvedené ve zprávě. Mutanti se tam v minulosti chovali rozumně a možná pomohou. No, tak nepomohli. Každopádně my teda máme první část splněnou a můžeme se vydat na další část, která je možná tak daleko, že se možná i můžeme posunout, myslím tím, Repcon velitelství, tam to nejde. Ale tam na stanoviště následníku už můžeme. Takže já se přesunu na stanoviště následníku a zase to asi zrychlím, než tam dojdeme. Protože já si myslím, že ať stíneme hodně těch úkolů, přece jenom zase nechceme 150 dílů, jak má Mirček z Falloutu 3, takže zkusíme trošičku zrychlit, ať to máme jako dřív za sebou, ale samozřejmě s maximálním počtem úkolů, co to jen půjde, jakože jak já to dělám, prostě jak si vybírám, dá se říct. Takže já to zase zrychlím a až tam budeme, tak tam budeme. Tak jo, tak jsme na místě, jsme u tady tohle Repcona, Repcon velitelství, je tady nějaký robot tam venku, ale nejde po nás, takže když on nejde po nás, tak my nepůjdeme po něm. Každopádně se asi máme vydat dovnitř, podle toho, kam nám ukazuje šipka, ukazovátko úkolů, nebo já nevím, jak bych tomu řekl. Každopádně tady dopadly mrtvoly právě, což je škaredé načítání, ale tak. Hydra. Jo, to vezmu. No, ty třištivý granáty, to taky můžu potom prodat, jo. Laserová puška. Super, super. Laserový RCV, to neznám. No, terminál bychom mohli zkusit, jestli to zvládneme. Ještě ale předtím, teda si toto opravíme. Ty laserové pušky, ale nemůžu. Wow. Už mám dvě úplně... Jste nechci jedna víc, jak tady tahle. Ne, to jsem nechtěl. Já chci svoji plazmovou. Jsem můj milášek. No. Tak já to zkusím hacknout. 2 z 8, tak to nic. 1 z 8. 1 z 8. Blablabla, rychle. Tak se načti. 2 z 8. Possible. Dispus. Moderate. Poslední pokus, tak jo, dám ještě jednou. A uvidíme. Škoda, že tady tohle se dá nějak zrušit, jakože aby třeba šlo rychleji, nebo já nevím, jako. No to vždycky až jde po nějaké době tady na to klikat, takže na to klikám a teprve teďka. Shotguns, ne. Standing. Máme to. Super. Mouknu zámek. Hello. Please remember visiting hours are from 10 a.m. until 5 p.m. Please show your badge or me. Ne. Ach jo, pardon, já musím to zase stopnout. Páťa, se někdo zvoní. No to je hrozný. Člověk je nemocný, tak si myslí, že bude mít klid. Že bude moct v klidu natáčet a ono prostě ne. Ale to je další save. Přístroj. Dobrý, ne? Prisoners. Napadlo mě to. Dobrý. Tím pádem mě tady ty roboti už nebudou nemít, budou mě mít rádi. Aha, tady už nic. Tady jsou ty jejich ty. Každopádně tady jsou dveře.
Dveře já otevírám rád, ty jsou celkem... Tak, ty jsou celkem jednoduchý na to otevírání a všeho. To je mikrofuzní článků, oh my god. Plazmová pistole, taky super. Zdarím všechno. Plazmová puška. Zázračné lepidlo nepotřebuji. Hlinka s náhřadím. Sakra, mě už to jak to kašlu. Chtěl bych si dát siroupek. No, to jsem si zlepšil, super, super, super. Plazmovou pistolu mám taky jenom první, tak OK. Další mikrofluzní článek. Já vím, že byli, však jsem se nakreslil v malování a přidal jsem se do systému, tyjo. Ještě abych ne. Nazdar. To mě baví teďka. Ale mě to zase ten Fallout začal hodně bavit. Což je hodně fajn, já vím. Nejtěžší. Dovednost nemám ani tak velkou. Ale mohl bych udělat... Jak na tom jsem? Kde to máme? Kde to... 80. A ta pomoc? Myslím tím ten super... To je plus 10, takže když dáme jeden... Dva... jak to, že to nejde? Proč mi to přidá fakt jenom 10 asi, co? Škoda. Taky jsem to vypotřeboval zbytečně. Počkej, nejtěžší? Tak to bych mohl zkusit ale udělat přesto. To ještě nemám stovku. Já ještě nemám stovku. Otevírání zámku. 86, no tak to mi taky nebude stačit. Sakra. No, tak se aspoň kouknu, jak je to tady s tím. Druhý podloží, no jasný, tak jdeme nahoru. Oni budou nahoře. Já nevím, jak na tom jsem s levelem, jestli třeba už nebudu mít level teďka někdy, to bylo hodně fajn, ale zkušenosti budu nasypět. To je moc ještě, to ještě 1500, to bude na dokončení toho úkolu, takže bych se musel potom vrátit. Protože ta stovkový dveře, tyho pání, to musíte být něco hodně dobrýho, když to tady takhle chrání. Nebo nevím proč, jo, chtěl jsem říct, nevím proč, nevím proč to nemůžu otevřít přes počítač, ale já přece můžu, ale je to moc těžký. Hard. To je v pohodě, přidat do trouliči, dodat, jasný. Do druhé podlaží, super. Už se tady můžu pohybovat i ve druhém podlaží. Nikola Tesla a vy. Hasák, fúzní baterie. Cože, to má 6 kg taková baterka. To nemá 6 kg. Oni kecají. Tak, zeleně to svítí, to je fajn. Dobrý den. A jo, vy mi zase budete chtít říkat, jak jsem šikovnej. Že? Sedm zátek. A jedna zátka. Tak říkej. Jak to, že ne? Teď jsem se přidával. Na druhé podlaží, tak ty... Teď jsem se přidal, co dělaj? Já když tak zničím, snad. Dobrý, jo, kudu. Tak už mám vstupní kartu. To je taky v pohodě už, ne? A musím ji nějak použít, nebo ne? Vstupní karta. Různé. Bude asi tady. V různých. Ne, to je jedno. Hovor si to mám. Těžké. Settlement. Já fakt nevím, ono to by mělo mít vždycky něco společného buď s tou budovou, anebo prostě musíte takhle klikat, no a... A já většinou takhle klikám, no, páč, fakt nevím. Sounding.
Jo. Ceremonies. Ceremonies. Aha, tak to fakt nevím, čím to mám spojit. Vidíš jenom odznak pracovníka ochranky. Já jsem mě vytiskl, jo, už ho mám. Ještě jeden, pro kamaráda. Mám třetí patro, yes. Ale kde to mám, to nevím. Chci pomoct? Nevím, to je jedno. Počkej, jako jestli se to třeba nemám na krk. No en, dobře. Nemusíte mi vůbec pomáhat, já už jsem se pomohl sám, jak vidíte. Paráda. Každopádně nevím, jestli stíneme i ten poslední, tu poslední část s těma paladinama. Programátorův výběr byl opotřebován. Super. Těch robotů tady, tyjo. Kdybych stíněl bojovat. Pípá mě Windows, což jste museli slyšet. Ale já na to kašlu, protože jsem si jistý, že nahrávám. Zbytečný. Zase by mě to zabíralo místo a to já nechci. To je kostra tady. OK, tak tady je to všechno. V tom případě se koukneme na místní mapu, kudy se mám dostat do dalšího. Vrchní patro. Který ne, třeba. Ale skákej. Já jsem to měl teďka, nevím proč to... No, není to úplně Assassin's Creed, no jako to si musí nechat. Dobrej. Dobré, jsme tady. No vidíte to, máme to. A teď mě někdo volá. Dámy a pánové, to bude díl, ve kterém to bude přerušení, jak já nevím co, kdybych měl ten fraps zadarmo a měl těch 5 minut maximálně, nebo já nevím, fakt mi to štve. OK, tak jo, jdeme na to, musíme to už rychle dodělat, ať už to máme za sebou tenhle díl. Tenhle můj hrozný rozdělovací díl, tak tady se strašně moc omlouvám. A máme jít do druhého patra, ne, dobrý, nemáme. Nemáme, máme jít někam semka. Při záchody. Zase počítač, nejtěžší, Nejtěžší já neotevřu. Third floor access is for executives only. Please identify. Invalid response. 30 vteřin. No v tom případě víš, co musím udělat. Sorry kámo, můžeš se to sám. Já je zatím nechám, dokud oni do mě nebudou pálit, tak já do nich taky nebudu pálit. On sice do mě nepálil, ale teda tlačil na mě, tak jsem se naštval. Jo, ať už jdou po mě. Co je, půjdeš po mě nebo ne? O můj bože! Bože můj, tak to jsem úplně v háji. Nejhorší, že ze mě, za mnou ještě stojí evidentně jeden. Dostal jsem nějaký achievement. Co jsem dostal za achievement? Jdem se kouknout na achievement, kašlem na hru. Způsob 10 000 poškození elektrickými zbraněmi. Oh, jsem drsný. Ty vole, skama všude. To je háj. O, sakra. Au. Mechanická hlava úroveň 2? Co to za mechanickou hlavu úroveň 2? Za perk. Super. Mám bonusový poškození. To se mě v tuhle chvíli sakra moc hodí. Ty vogo, jak se tady prostě otevřelo. No lol. Tak to jsem fakt netušil.
Každopádně nějak dám, doufám. Hoho, nice. Šrot neberu, teď jsem jeden vzal omylem. Dobrý? No. O, já jsem jemu zlomil rameno. On, ne on mě, že ne? Ne, já jsem úplně v klidu. Já jsem úplně v pohodě. Fúzní baterie, zase. Konduktor, nic. Safe, dobrý. Havojnice. Prohodnou brokovnice jsem teďka... vyhazoval, to teda prodával, a ona je moc, to neberu teďka, pošlu na ní. To je tím se leko toho robota, co ty robote, ty se mě bojíš, co? No nedivím se, ještě mi řekni, že tady kdybych to... Dobře. Teďka to tady ještě to, jinak už končíme tady jo, už teďka v tuhle chvíli jsme možná přes půl hodiny. Každopádně já to tady s váma chci aspoň dodělat, že tady tuhle druhou část a v dalším díle se koukneme na tu třetí, paladinskou. Ne, já to zase nechci si úplně zničit. Ale stejně si myslím, že tady bychom se netka přihlásili taky do toho registru, ale když bychom se sem dostali, tak prostě to ono, tak nás našli. Každopádně, super, rychle, tak. Pat ten. Puc, no, tak ten. Tak cap. Hosty! Capture, aha, tak to jsem Capture City. To musí být nějaký město. Tam ten trezor asi co, tak ten už jsem odemčel, takže... Takže mi to celkem jedno. Roboté, co tak koukáš? Ty až prodám tam ty střely, co mám. Sorry. Nápad dopamenujeme tu. Téměř, účiteční. Jo. Tak super, máme to. No. Stále jsme moc těžtí, ale toto je v pohodě, to zvládnem. Mě zajímalo, jak jsem tady z tohohle to zrovna sdělal, teda to brnění. Tak, jo, už 4000 za to dostanu. Nice. Paráda. No. Já si teďka opravím tu zrovou pušku. Tím pádem v pohodě. A já bych strašně rád natáčel dál. Jakože minimálně další díl. Ale kvůli tomu, že prostě už nemám ani jakože... Ani jakože... místo na disku. Tak už to už budu muset ukončit. Takže já doufám, že jste si dnešní díl užili. Já jenom teďka vyjdu ven, možná už až za kamerou, pokud se s váma do té doby nerozloučím. Teda pokud se s váma do té doby rozloučím. Mám vás zabijet. A zabiju a jen zůstanu taky ten plamenovec. No a uvidíme se rozhodně u nějakého dalšího dílu. Páč mi to teďka začalo bavit, takže nečekejte, že budou nějaký další prodlevy. Budou to díly ne každý den, že jo, nebo tak, ale prostě jak mi to tam bude vycházet do toho naší, do toho. Kde to jsme? Kde jsme nebyli. Já se bojím. Modulátor hmoty. What the fuck? What the fuck? To vypadá jako ten. 114.4, no tak to mám lepší, 39. No nemám, maximálně má to lepší.
Nice. Že by moje nová zbraň. Každopádně potřebuji něco vyhodit. Ne, nepotřebuji. Tak jo, tak jsem si to spojil. Takže to mám teďka spojený. Takže jo, mám novou zbraň, protože tím pádem jsem musel zahodit, teda tím pádem se to... Profuzní články. ...10mm tam myslím, že mám, takže to spojím, to je v pohodě. Tak. Tak. Špinovou vodu fakt nechci. No. 10mm mám, ale už opravenou maximálně. Sakra. V tom případě vyhodíme. Páň. Dobrý, dobrý, dobrý. Oh, to byl ten. No jasný, ten tady ten, ta stovka. Paráda. Fakt? Tak byl no. Promiň. A tak náplň dopamatuju, to je prostě skoro stovka, že jo, to se hodí. A další články. Ty foko. Koukejte se, kolik mám nábojů. Já mám 1029 nábojů, tyjo. To jsem neměl nikdy ani třeba do 9mm, když jsem ještě používal, jako protože to bylo... Ty na mě používáš ten plamenomet. Sokra. Tak já jdu. Kašlu na to. Na tobě si nechám tady vylízlost. Teda, na tobě si tady vylízlost. Ještě někdo? Ještě někdo? Hm? Jak to bude přebíjet, to mě zajímalo. Jo, jenom zasporu. Tak jo. Já jsem si myslel, že to bude něco lepšího. Každopádně já doufám teda, že jste si dnešní díl užili. Stejně jako já minimálně. V dalším dílu budeme pokračovat tady tohle místa. No, teoreticky. My jsme teoreticky nemuseli, teda, teoreticky bychom nemuseli pokračovat z toho místa, ale mohli bychom pokračovat přímo z toho Milisu. Tam jsem úplně strašně zbožňovaný, to je takový to, jak jsem ten vytáhl to letadlo z té vody, takže tam bychom mohli začínat, ať to máme rychlejší, takže v příštím dílu začneme tam, já doufám, že jste se dnešní díl užili, pokud ano, nezapomeňte na like, koment a nejlépe odběr a já se